Zdarec Palec, vítám vás u nového videa. Tohle video bude o tom, jak se naše fotka s Kikinou dostala na titulku jednoho magazínu. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale já mám pocit, že se na Instagramu roztrhl pitel s rádoby magazínama, který obepisují různý tvůrce, a vyptávají z nich fotky, s tím, že je pak třeba otisknou. Mě vlastně takových účtů psalo plus minus 8. Já jsem vždycky řekl OK, třeba vám něco pošlu, nikdy jsem nic neposlal protože nevím, jak to pro mě nebyla nějaká priorita, ale stalo se to, že mě napsala Kikina, která bude zprávu dostala taky a řekla si, že to zkusí, že mi ty fotky chce poslat a že chce poslat naše fotky. Jestli s ním mám problém, nebo jestli je může poslat. Já si napsal, hele, v pohodě, klidně si jim to pošli a řeší to s nima vlastně sama. A po nějaké době mě přišla zpráva s otázkou, jestli, že jim přišly tady ty fotky, a jestli souhlasím, že je můžu použít. Já jsem napsal OK a neřešil jsem nějaké podmínky toho zveřejnění, protože jsem si říkal, že Kikina si to řeší, nebo to je nějaký reiba, prostě akorát jí jsem dal souhlas, tak jim jsem dal ten samý souhlas ať to klidně otisknou. Po nějaké době přišla další zpráva, kde byla na titulní straně naše fotka. Wow, boží! Mít titulku na časáku bylo úplně, hey, byl jsem nadšený. Navíc to bylo z našeho prvního focení s Kikinou, kdy jsme fotili vlastně na hádech. To focení nebylo nějak extra dlouhý, Kikina má malou princeznu, takže spěchala pak za ňou. Ale udělali jsme pár pěkných fotek a jedna z těch fotek prostě šup na titulce. Teď to nadšení vystřídalo docela zklamání, když jsem si přečetl zprávu pod tím, kdy mi vlastně psali, že si ten časopis můžu koupit teda s 25% slevou. Když jsem se podíval na cenu toho časopisu, která byla stovek, takže posledně nějakých 600 tak jsem říkal, jako co? Vážně? Jí nám napíšete, že chcete naše fotky a pak si ten časopis ještě mám koupit? A za takový prachy? Ne. Psal jsem prvně Kikyně, jako to má ona. Ona měla víceméně to samý, což mě přišlo taky úplně jako ale ona s tím komunikuje a nakonec nedostane ani jeden výtisk. Tak jsem jim psal sám, dostal jsem odpověď, že prostě ne, že maximálně tady ta slava, co mě napsali, takže jsem jim slušně dopsal, že to mě nepřijde úplně korektní a že děkuji, nechci. Takže tak, no, a mám pocit, že tady těch magazínů je čím dál tím víc a chápu jejich politiku, že prostě vyberou lidi na Instagramu, otisknou jejich fotky a pak se jim to snaží prodat a třeba nějakým mým kamarádům, ale myslím si, že by to daleko víc fungovalo, kdyby mě ten časák dali zadarmo a já pak mě spromuju, ať si ho koupíte. Takhle vlastně nemám ani potřebu mluvit o tom, co to je za magazín. Protože úplně nechci podporovat tenhle biznis. Takže tak. A je smutný, že měl jsem fotky už na více místech, měl jsem na plagátech, na billboardu, v nějakých časácích taky. A vždycky za tom prostě byl nějaký jako vojeb. A je smutný, jestli prostě lidi neváží práci fotografů. To i těch modelek, co to s nima fotí. Takže tak no. Takže nadšení vystřídalo zklamání. A aspoň tady prostě vidíte tu fotku, která na té titulce je. Jestli stojí za to, aby ji vybrali, nebo ne. To je jediné, co mě vlastně těší, to, že vybrali tu fotku na tu titulku. Tak to beru tak jako nějaký jo, super, tak vybrali naši fotku z x fotek, takže to je jako je fajn, ale jinak teda nic, no, a je to smutný. Nic, dobrý světlo a uvidíme se v dalšího videu. Čus, bus.